tady už vám ukazuju takovej můj vylepšovák, nebo jak já funguju. Připravuju si oblečení pro děti vlastně dopředu. Vždycky to zpravidla připravuju v neděli na celý týden. Udělám si vždycky takhle 5 hromádek pro každýho. Tam zabalím prostě trička, spodní prádlo, husky. Vždycky beru hodně v potaz teda i co třeba každý ten den v týdnu někdo má, kdy má kdo kroužky, jaký kroužky. Teď má třeba Belinka v úterý focení ve školce, takže tam má připravený šatičky. A tak takovej tip pro vás, usnadňuje mi to život. Vyskládám si to pak všechno na skříň a každý den vlastně už jenom čapnu balíček pro každýho a mají to hotový. Naše děti jsou teda skvělí v tom, že nediskutujou absolutně jako o oblečení, takže prostě co mají připravený, to si oblíknou. A chystám to takhle vlastně i pro Honzu. Tady můžete vidět, že si tam akorát vyndávám trička, husky a spodní prádlo. A má to taky takhle připravený, nemusí nad tím přemýšlet a usnadní nám to prostě ten chod během toho celého týdne vlastně úplně všem. Jediný, pro koho to nepřipravuju, jsem já a vlastně nejmladší dcera, protože tam je ta spotřeba toho oblečení přes ten týden o něco větší. Každou chvilku se něčím poleje nebo je nějaká jiná nehoda, takže tady už vidíte, jak to mám vždycky připravený a je to fakt paráda vlastně pro Olíka, pro manžela na celý týden a tady mají už všichni na pondělí Belinka, Honza a Olík. Je to super a usnadní vám to čas. A tady už svačinky, co mají kluci na zítra připravený a přeju vám hezký Tady jsou den. ty moje nejdražší pokládky, kvůli kterým to všechno dělám. Je tam spousta toho, proč to dělám pro sebe, proč mě to baví, proč chci i sám před sebou být nejlepší a cítit se skvěle, ale oni jsou tím motorem, proč chci být ten nejlepší. Protože sám pro sebe je to skvělý, ale není to takový, jako když vím, že i oni na mě budou pyšní, i když já jsem na sebe pyšnej. Když dokážu to, že jsem ve skvělé energii, cítím se skvěle, jdu příkladem a dávám jim skvělý vzor v tom, jak dokáže člověk fungovat, jak dokáže maminka s taťkou fungovat, jak dokážeme fungovat v páru jako partneři. A jsem šťastný, že jsem obklopený skvělejma lidma, svojí rodinou. Děkuju vám. To už je od nás všechno, tak zase příště, ahoj.